Letos jsem se stala maminkou zdravé holčičky a proto si umím představit, jaké to musí být, když někdo takové štěstí nemá. Navíc naše společnost AAA Auto letos měla nejúspěšnější rok za poslední 4 roky a o tento úspěch bychom se chtěli podělit. Proto chceme pomoci těm, kteří to nejvíce potřebují, nemocným dětem.